Absence mimoškolních aktivit, projektů a téměř prázdná budova. Takový je současný stav na základní škole ve Valticích. Jak její chod změnila pandemie COVID-19? Jak situaci zvládli učitelé? Na tyto a další otázky odpovídala ředitelka Markéta Nedělová. Ze začátku chápu, že pro nás to bylo pro všechny nové. Ta první vlna od března do června byla nová hlavně v tom, že se musela vytvořit nějaká pravidla, opatření, nějakou dobu to trvalo. Teď je to nějakým způsobem nastaveno, ale přesto si myslím, že nejenom já, ale všichni ředitelé škol by uvítali, kdyby ta nařízení opatření předcházela vlastně informovanost v televizi. Vy už jste to tady nastínila, ale jak pandemie ovlivnila chod školy? Ovlivnila samozřejmě, je to nové pro vyučující, pro všechny zaměstnance, i teda provoz třeba školní jídelny, školní družiny, školního klubu, kde je provoz úplně buď pozastaven, anebo omezen. Učitelé se musí na výuku distanční neboli online výuku připravovat daleko déle než na klasickou výuku a je to pro ně náročnější i co se týká soustředění, protože třídu mají většinou rozdělené na dvě poloviny, tak učivo vysvětlují takzvaně dvakrát. I přes různá úskalí online výuky se zdejší pedagogický sbor situaci rychle přizpůsobil. Začali jsme vysílat velmi brzy způsobem online přes Skype a přes Microsoft Teams a učitelé se té úlohy zhostili, jak nejlépe mohli. Příprava pomůcek pro online výuku je taky úplně jiná než příprava v klasické výuce, protože si připravují těch pomůcek daleko víc, aby je mohli dětem přes obrazovku ukázat, aby to viděli všichni, takže si vytvářeli některé pomůcky znovu a přizpůsobené tomuto typu výuky. Co se týče výpočetní techniky, je zdejší základní škola velmi dobře vybavená. My máme v každé třídě vlastně počítač, to znamená ve školním klubu i ve školních družinách, připojení k internetu. Měli jsme už nakoupený i sluchátka pro vyučující, ale samozřejmě s nástupem nového školního roku, kdy jsme očekávali, že ta situace se může vrátit a budeme opět vysílat online, tak jsme už dopředu si nakoupili potřebnou IT techniku a musím říct, že velice nám pomohla dotace z ministerstva školství na nákup počítačů. Tuto částku, která činila 20 tisíc na jednoho pedagoga, jsme využili pro nákup počítačů, notebooku pro děti, které teda jsme zapůjčili ve větší míře, téměř všechny. Museli jste řešit i nějaký problém s rodinou, která by třeba neměla tady tyto prostředky? Rodinám, které tyto prostředky nemají, jako jsou počítače, protože děti sledují online výuku přes mobil, což někdy neumožňuje jim správně načíst si určité odkazy či přílohy, které vyučující posílají. Nabízeli jsme rodinám, jak říkám, ty počítače od začátku nového školního roku, ale i v tom uplynulém, kdy jsme teda na půjčení měli zhruba 5 počítačů. Některé rodiny toho využily, některé ne, protože tady se u těchto rodin, u tří rodin z naší školy, u tří žáků z naší školy se vyskytuje ten problém, kdy nemají připojení k internetu. A to bohužel se nám nějakým způsobem nepodařilo zajistit. Oslovovala jsem firmu, která nám poskytuje internet, ale není to možné jim tohleto zařídit. Od tohoto školního roku je distanční výuka povinná. Tudíž je zákonný zástupce zodpovědný i za to, že žák plní úkoly v distanční výuce a pravidelně se připojuje, neboť žáka musí rodiče omlouvat, tak jako by byl ve škole. V té první vlně tento způsob výuky nebyl povinný, tudíž víceméně záleželo na těch dětech i na možnosti těch rodičů, jak se jim podařilo připojení a tak dál, ale komunikace byla častější a je to taky náročnější pro toho učitel i pro toho rodiče. Online výuka má jak své klady, tak zápory. Řekla bych, že takovým tím kladem online výuky je dle mého názoru u těch starších dětí, u druhého stupně to, že to vede děti k samostatnosti, k možnosti rozvrhnout si práci dle svých možností a potřeb a pracovat svým vlastním tempem. U toho prvního stupně samozřejmě ne, zejména u první až té čtvrté třídy. S tímto je problém, protože tam dopomáhají rodiče a rodiče na svá bedra od toho
toho března museli vzít úkol učitele, což nebylo jednoduché, protože ne všichni rodiče mají jenom jedno dítě, ve většině případů jsou v rodinách dvě, někdy i tři děti, takže pro ně to bylo velmi náročné a smekám před nimi, protože není jednoduché učit jedno dítě učivo druhé třídy, to zase šesté třídy, se vším si neporadí. Takže když jsme mohli, tak jsme byli nápomocní učivo dětem vysvětlit v rámci konzultací. Záporem tady této epidemiologické situace je určitě to, že dětem chybí kontakt se svými spolužáky. Přetrhly se úplně sociální vazby. Děti hlavně v té první vlně spolu málo komunikovali. Teď už je to daleko lepší, protože už jsme si na to nějak zvykli, takže ty děti se i přes počítač častěji spojují, ale přesto, když se nám vrátí i na tu chvíli do školy, zejména druhý stupeň, tak je u nich vidět, že si velice rádi mezi sebou povykládají a věnují tomu víc času, než tomu bylo dřív. Může online výuka ovlivnit podobu klasického vzdělávání v budoucnu? Zamýšlela jsem se nad tím a říkala jsem si, že by to možná bylo vhodné pro žáky druhého stupně, pro osmáky, deváťáky, dejme tomu, kteří už jsou samostatnější a měli by být zodpovědnější a úkoly si plnit, protože zejména deváťáci potom se připravují na přijímací zkoušky. Určitě by distanční výuka neměla převažovat. Řekla bych, že by to mohla být jeden den v týdnu, ale u dětí prvního stupně, první, druhá, třetí třída, by to byla komplikace pro rodiče, protože by si v době, kdyby děti zůstávaly třeba jeden den doma v distanční výuce, museli zajistit hlídání svých dětí a tím pádem buď absenci v zaměstnání, nebo najít si někoho, kdo by s těmi dětmi byl doma. Systém závěrečného hodnocení žáků zůstal ve Valticích nezměněn. Učitelé v době, kdy se učilo klasickým způsobem do 14. října, měli klasifikaci podchycenou, takže slovní hodnocení nebudeme vůbec dávat v žádném ročníku žádnému dítěti, lze je klasifikovat známkou. Rodiče už byli informováni na třídních schůzkách, které probíhaly online. Máme zavedený komunikační kanál, to je bakalář, tak pravidelně informujeme rodiče o změnách, které nastávají, to znamená o distanční či prezenční výuce. Řekla bych, dostávají také informace přes webové stránky školy, přes pravidelný týdenní plán, který uveřejňujeme na webových stránkách školy. A v tomto ohledu bych řekla, že rodiče jsou ze strany školy dostatečně a včas informováni. V současné době do školy chodí pouze žáci první a druhé třídy. Jak děti reagovaly na to, že mohou zpátky do lavic? Ve většině případů byli nadšení, byli rádi, že vidí paní učitelku své spolužáky. Ocenili třeba, že paní učitelka jim zavede do výuky to, co doma běžně nedělají, různé hry, nové metody, že je ta výuka sama o sobě živější než přes počítač. A hlavně i to, že jsou v užším kontaktu, mají po vyučování školní družinu, ve které se muži mohou společně pohrát a jsou si sobě blíž. Kladně hodnotí Markéta Nedělová také spolupráci se zřizovatelem. Spolupráce je dobře nastavená, je efektivní. Pan starosta se zajímá o chod školy v době distanční výuky. Mluvili jsme spolu několikrát osobně, ptal se mě na úskalí, jak rodiče na to reagují, kolik rodičů vyjadřuje nespokojenost s distanční výukou či s nějakými problémy. Takže spolupráce je jako doposud nastavena velmi dobře.